Počkej, kde to mám? Tady. Jo. Ha, jo, už jste tady. Nazdar lidi, Jarka Broky. Dneska je úterý, kolikátýho? 28.7. a mám linku 14. A můžu vám říct, že teda dnešní den, jak se sype, tak se sype. Přijela jsem do smyčky spořila o 20 minut později. Za chviličku vám řeknu, proč o 20 minut později. Takže přestávka se smrskla na několik pár minut a zaplať pámbu, že se stačím aspoň najíst. Jo? Protože pořád nemáme tyhle ty děleny, jako ty oddělování odvozu. Jo? Takže musíme se spolíhat na to, že to stihneme prostě na konečnou, abych se jako v době jídla, teď je 10. hodina, abych se stačila najíst. Já jsem si udělala samozřejmě dobrou krmy. Vy jistě víte, že jsem vyhlásila týden, no teď se musím popojet. Tohle nejsou vůbec bez, jako přestávky na oddech a přiměřená přestávka na jídlo, když se musí popojíždět s tramvají každou chvíli. Já vím, že kolegové se na mě asi budou zlobit, co teď řeknu, ale já už se těším na den, kdy budou opět přestávky střídaný. Jo? Že budeme mít střídaný přestávky. Tak. Výborně. Dobrý. Takže pro dnešní krmy jsem se musela něco pořádně jako připravit. Jo? Pořádně připravit, protože jako Jaroška musí být najezené. Šestidenní, která je teďkon a je druhá, jo? Dneska je druhá šestidenní, tak toho jedně důkazem, protože tyhle ty šichty jsou fakticky náročné. Jenom pro ty, kteří si myslíte, že si z té práce, že to máme jako hula psa i čudlaj, jo? Že si tady mačkáme nějaký čudlíčky a jezdíme. Ne, to je prostě záhul, hele. To je fakticky záhul. Co jsem si dneska připravila? Dneska jsem vyhlásila den ve znamení hranolek, hele. Hranolky mám je tady, v týhletý mině. Samozřejmě, že nebyl by vůbec ani čas si někde nakoupit prostě venku nějaký jídlo. To vůbec tady. Tady pivní tramvaj, tam je zavřená, vůbec nevím, jestli tam vařej. A stejně je tam otvírají až nějak odpoledne, takže to nestihnu. Jo, teď je, jak říkám, 10 hodin. Jo. Tak jsem si prostě doma udělal. Hele, hoděj se, hranolky tady. Nasmažený. Někdo mi psal, že má rád hranolky, což já mám taky. Takže dnešní den je ve znamení hranolek, ale to by nebyla Jarka Broky, aby si k tomu nevošéfovala nějaký masíčko. Hm? A co myslíte, že jsem si k tomu dala? Mám to tady. Připravený. A co si myslíte, že jenom jednu porci? Tak v žádném případě ne. Před ty porce mám dvě a tu druhou si nechávám na druhý kolo. Doufejme, že zase nebude nějaká nehoda. Jo, vy chcete vědět, jaká je tam nehoda, jaká byla nehoda. No to vám hned řeknu. Já samozřejmě nefotila, jo? Jako nezveřejňuji žádný tyhle ty věci, ale povídat vám o tom můžu. Mezi divadlem Gong a Balabenkou prostě auto odbočovalo, jo, a 15-ečko jí smetlo takovým způsobem, že to auto se zapresovalo mezi vlek s autama. Jo, byl vlek, který táhnul ještě dvě auta, jo, jako nějaký nový. A mezi tramvaj a ten vlek se zapresoval nějaký Volkswagen to byl, nebo co to bylo. Já jsem tam byl u toho se podívat samozřejmě, že jo, protože jsem vysadil lidi všechny, tak jsem jim tam byl ještě pomáhat to trošku otlačit. A se podívejte, co jsem si teda já k těm hranolkám dala. Tady tuhle tu výbornou smaženou rybanu. Smažená tryska. Kolik máme minut ještě? Ještě 10, takže zaplať pánbu. 10 minut. A vy jistě všichni víte, že já mám ráda ryby, nebo respektive všechno, co to je smažený, tak musí být citronovaný. Jo? To znamená, že tady jsem si sebou vzala tenhle ten citronmac, jo, mám tam dva kousky, protože na jeden dílek padne půlka citronu, jo, půlka citronu na jeden dílek, hele. Pořádně. Hele. Ten nebude, ten bude. Já to mám totiž strašně ráda všechno kyselý, jo, všechno to, co je prostě smažený, tak všechno takovým způsobem hodně citronu a teď to ochutnám. Jsem na to těšil. Celou cestu jsem na to těšil. Jsem to nechtěla jíst kvůli vám taky, tam u té nehody, ani by se to nehodilo. Je to výborné. Já teda smažený ryby jako mám ráda. S těma hranolkama. Je to vlastně fish and chips? Měli jste někdy fish and chips? Třeba například, když jsem byla v Londýně, tak u Victoria Station
Tam jsem si dávala výborný. Jako v postranním chodu, jak je postranní chod na Victoria Station, nádraží, vlakový. Tak tam jaký je děda. A ten děda smačí špičkový ryby. Mám to někde na YouTube, tam jak jsem byla z Londýna. No, tady až to skončí, tak vám ukážu. Tam bude závěrečný obrazovka, se to tam objeví. Tak jak jsem si dával fish and chips ve Stockholmu, na Djurgården, hele. No, výborný, v tom Stockholmu to bylo docela drahý. No. A tady jsem si dal dnešní krmy, aby byla dobře najezená. Dala tuhletu tresku. Hele. Celo určitě šatouši, který na to teď koukají, sem dají odkaz do komentu. Jo. Na nějaký facebookový stránky, kde bude ta nehoda vyfocená, protože to tam bylo hned spoustu lidí a hned si to fotili, tak já samozřejmě tam v uniformě a ve vestě dopravního podniku oranžový, tak tam nebudu vytahovat foťák a nebudu si to fotit, když tam jsou dispečeři a ty si to fotí, že jo, nejsem kompetentní si cokoliv fotit. Ale věřím tomu, že se to někde objeví na Facebooku, jak ta nehoda prostě byla velká. Dokonce i pro paní z toho auta, jo, pro spolu cestující, tak museli volat ambulanc. Protože ona se tam seděla normálně na tom, na klandru, na takovým obrubníku. Ona se klepala, hele, se ani nedivím. Vidíte, z jedné strany hůluje tramvaj a z druhé jede obrovský návěst prostě s vlakem, jo, a tam jsou dvě auta, ty, a takhle vás to prostě, jo, zdrtí. To je ten Golf, ten byl normálně rozdrcený z dvou stran, hele. No, tam 15. Mohu se pořádně vylepit ty plasty. Co on má vlákna lítali, hele. Tak. Vím taky, kdo to řídil, to 15, ale tak to nebudu tady jmenovat samozřejmě, jo, to jako se nedělá. Ale ten za to nemohl, ten řidič. Vina byla řidiče toho Golfa a on to tam i sám říkal. Já jsem se nerozlít, no. A to budeš mít drahý, chlapče. Už mi drahý. Skoro si tam došlo nějaké zranění. Nezopak pán mu netekla krev, jo. To byl jenom šok. No, to stačí. Takže. Dneska ve znamení hranolek a ve znamení ryb. Vy mi napište, že si máte rádi smažené ryby. A jestli, když jezdíte do ciziny, jestli si dáváte třeba ryby někde ve restauraci, nebo konkrétně, jestli máte rádi fish and chips. Oblíbená anglická specialita, a nejenom anglická, prostě celý od toho severu a vůbec rybina se jedí na celém světě. A Jarka Broky má ryby tuplem ráda. Jenomže na to, aby se mohla klidu najíst, tak musí být dokonalá přestávka. Jo? A dokonalá přestávka není taková, když se tady musí každou chvíli nějaký zpoždění, jo? Nějaký tohleto. A musí se, no a hele, teď tamhle už na mě zvonějí, tak počkej, já to musím položit a musím popojet až do zastávky, protože bych ucpala smyčku. Ne, prosím vás pěkně, nedržím žádnou kameru, jo. Takhle to hezky. Je tady na Spořilově, to je teda pěkně, pěkně vymyšlený. Tak. Musím dojet pomalu až tady do zastávky a odjíždím za 5 minut, hele. Vůbec nevím, ty vole, kdybych jako chtěl jít někam na toaletu, což už jsem byla, teda zaplať pámu, že to jsem hned vyřešil ve výstupní zastávce. Ale tady si člověk nemůže ani do obchodu si nemůže zajít. Prostě, aby na vás nezvonili, aby se nepopojili, no. Tak tohle to není u mě bezpečnostní přestávka, nezlobte se na mě, jo. A fakticky se těším, až se to vrátí do normálu, až budou ty bezpečnostní přestávky, až bude oddělení odvozu. Já vím, že některý kolegové, už jsem s nima měla takovou štráchandu, že mě nadávali za to, že to vůbec jako říkám a že oni nechtějí a že jim tyhle ty přestávky vyhovujou. Mně tyhle ty přestávky prostě nevyhovujou. Já mám ráda oddělení odvozu, když slezu z týhletý tramvaje a jdu si někam na jídlo, jdu si prostě koupit něco k jídlu, něco čerstvého, že jo? A to, dobře, umím to vyřešit. Proto vám to taky ukazuju, že to umím vyřešit, protože jako já mám právo být řádně najezené při práci. Jo? Takže o tomhle to není problém. A že některý kolegové jako říkají, jako, my si to bereme sebou, jo? Krabku cigaret, kterou tady vymádějí tyhle za celý den, to koukám tyhle,
Všichni na konečnou, jenom aby to stihli, tyhle si dát prostě práska z cigára, tyhle. A si každý dělá, co chce. Tak, přátelé. Kousek. Svůj první jsem snědla. Dám si ještě hranolku. Jo, tohle s váma musím ještě probrat. No zase. Včera mi přišel dopis. Nevím, který z vás vtipálku to byl, který mi to poslal. Ale přišli mě v tom nějaký upečený, rozdrobený něco, prej sušenky. Nebyla tam ani zpáteční adresa, takže nevím, prostě kdo mi to poslal. Nějaký rozdrobený sušenky, že jste to pekli doma s nějakým kamarádem, nebo co? Aby to prej ochutnala na kameru a řekla, že to je výborný. Takže vám můžu říct, jestli to byl nějaký vtip, nebo jestli jste to mysleli v dobrým, nebo jestli to byla sabotáž na Jirku Broky, jestli v tom byl nějaký jed, nebo já nevím, to už je jedno. Nebudu nic ochutnávat na kameru. A víte, co jsem s ním udělala? Letělo to do popelnice. Rovnou. A je mi to úplně jedno. Já jsem vám stokrát říkala, neposílejte mi žádný domácí výrobky. Nebudu nic chutnat od nikoho, koho neznám osobně. Jo? Já ráda ochutnám vaše výrobky, ale sejdu se s váma osobně. Ať bych měla přejet třeba celou republiku. Když to bude stát za to. Ale ne, že mi budete cokoliv posílat, nebo taky, prosím vás pěkně, to je teď nějaký fenomén, jako mi psát, jako my ti posíláme dárek, chceš ho? A teď jako jmenujou co? A já jako, samozřejmě co na to odpovím, prosím vás pěkně, nic mě neposílejte. Nechci žádný dárky, dárek je pro mě takový dárek, který mě překvapí. A ne, že si ho budu jako dožadovat, jako že budu dožadovat dárky. To je prostě postavený úplně na hlavu. Jo. Jestli chcete něco poslat, tak to pošlete, ale nepište mi o tom. Jako dárek, ať je to smysluplný, jo. Jestli to bude nějaká hloupost, tak to letí do popelnice, hned. No, mám, hele, živý streamy, mám tam donety, taky vám neříkám, pošlete mi donet. Jo. Já jsem ráda, že mě nějaký pošlete, jo. Když chcete zmínit v tom živém streamu, tak vás samozřejmě ráda zmíním, odpovím vám na dotaz. Extra, třeba když je, třeba není volný téma. Ale v žádném případě se mě neptejte, jestli chci poslat nějaký dárek, jo. V každém případě vždycky dostanete odpověď, nic prosím vás neposílejte. Protože to bych si sama musela sobě nafackovat, kdybych si sama sobě jako řekla, jako já si žádám o dárky. To snad nemyslíte vážně. Jo? Takže se všichni chovejme normálně a bude to skvělý. Přátelé, pauza. Tady na moje jídlo. Z druhý šestidenní. Slyšíte to, jo? Odjezd konečný za jednu minutu. Šestidenní odplynula, takže mám RPčko. Ani vám tu tramvaj dneska neukážu, protože teď už musím jet. Čau, jaká kvůli.